Takže tohle je plán na příští rok. Je všechno jasné? Žádné otázky? Tak děkuju. Ano, přírubo? My jsme si říkali, jo, že... Ano. 10 000 měsíčně je málo, že bychom chtěli přidat. Prosím. Chtěli bychom přidat, prosím. Ne, já se ptám, prosím. No, nám se to zdá málo. Prosím. Tak málo, říkáte, příruba. No, podívejte se, je pravda, že dostáváte měsíčně 10 000 korun. To máte ročně 120 000. Rok má... 365 dní. Když není přestupný. Z toho 52 sobot a 52 nedělí. Když to odečtu, tak je to 261 dní. Máte 30 dní dovolené a průměrně býváte každý z vás aspoň 7 dní nemocní. To znamená 224 dní. Pracujete 8 hodin denně, což je vlastně třetina dne, to znamená 74 dní. Z toho 10 svátků, 4 dny prohulíš venku před budovou, takže 60 dní. Takže si za 2 měsíce přijdete na 120 000 a vám to přijde kurva málo! Tak šup! Na druhou stranu Dlamouchová. Ještě mě napadlo, pane řediteli, nemohli bychom to dostávat častěji? Ne. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.